Tak zase ve finále se cítí na vítězství. To nevím, snad jo. Uvidíme. Tady je hlavní mluvčí. Až potom. Tady je hlavní mluvčí. Čeká vás finále. Tak jak se cítíte na vítězství? Jsme plný pocitů a těšíme se na to. Já to nahraju na raketu. Hezky jen dolů, ty vole. No dobrý, tak na 6. místě se umístil Škalda a Škalda, ale bohužel chlapci tady nejsou. Takže přistoupíme k 5. místu, Luboš Janouch a Honza Vojtěch. Hezky, Lubo! Nadšení! Ty rosteš! Pánové, tady máte. To jsme ještě nebyli. Děkujeme. To jsme ještě nebyli.
Tak na 4. místě jsem se umístila já a můj bratranec Míra Šafařík. Já ale nemůžu Děkujem. Už vyhlašuj. Tak, na 3. místě se umístil nečekaně Dvořáček Průša. Starší musí být. Pánové, gratuluji. Radek to predigoval už ráno. Gratuluji. Gratuluji. Děkuju. To dám tobě, protože ten to nepije. Děkujem. Tak, na 2. místě se umístil Dvořáček mladší s Průšou mladším. Chlapci, gratuluji. Gratuluji. Ale příští rok. Jsme furt stejný, vy stárnete, my jsme furt stejný. No a na 1. místě, jako obvykle, kromě loňského roku, se umístila Adriana Drabová a Robin Šafařík. Vypadáš, že nám bylo mladší. Gratuluji. Gratuluji. Děkuji. Ještě tady máte lahvinku. Děkuji. Tak, a teď tady máme. To vyrvalo. Tak a tady putovní pohár pro vítěze. Děkujeme.